Vlasta Burian, Oldřich Nový, Hugo Haas, Věra Ferbasová, Jaroslav Marván a Dina Mandlová. Ti nejlepší v BIU Illusion. Každé nedělní dopoledne. Vášní doktora Kuka je anatomie. Nedostává se mrtvol potřebných pro výzkum. Kde berou zrůdní dodavatelé další a další mrtvá těla? Hlavní roli Timothy Dalton. Myslím, že jsme byli zásobeni oběťmi vražd. Policie! Stůj! Stůj! Chceš to? Dostaneš. Už začínáš být víc než otravná. Odchod! Myslím, že to byl Rangel. Jejich život je jedno velké nebezpečí. Jak si poradí s přestřelkou? Kdo ho zabil? Už byl mrtvej. Ach bože! Sirén. V pondělí večer. John a Kim získávají informace o skupině Černá peruť. Mimozemšťané žijí mezi námi. Koho potkali astronauté při tajných letech okolo Země? Nezdá se, že máš z toho místa radost. Zvolil boj na život a na smrt. A kdo je zatím? To už nevěděl. Ruce vzhůru! Korádo Katány v seriálu Chobotnice. Kdo k tomu dal příkaz? To nevím. Neotáčet, doktore, neotáčet. My musíme zjistit, kdo zatím je. Po vraždě přichází msta. Oběti hledají své vrahy. Franku, ne, ne, Franku. Pomsta přichází ze záhrobí. Dům plný tajemství. Horor na nedělní půlnoc. Vášní doktora Kuka je anatomie. Nedostává se mrtvol potřebných pro výzkum. Kde berou zrůdní dodavatelé další a další mrtvá těla? Hlavní roli Timothy Dalton. Myslím, že jsme byli zásobeni oběťmi vražd. Chcete si zahrát na porotu v Caruso Show? Vybrali jste vítěze podle svého vkusu? Můžete vyhrát 1, 2 nebo 7 000. Zavolejte na číslo 0609 123 500. A nezapomeňte každou středu sledovat Caruso Show. Vyřazovací část Národní basketbalové ligy dospěla do semifinále. Duel Děčína s Kunínem slibuje mimořádně vyrovnaný zápas, protože do play-off šli domácí ze třetí a hosté z druhé pozice. Semifinále Děčín-Kunín začíná na Primě v neděli 12. dubna ve 14 hodin. V nedělní partii uvidíte poslance Hanu Marvanovou a Jaroslava Orla. Moderátor Petr Šimunek se jich bude mimo jiné ptát, jestli je správné zákonem postihovat závislé na drogách. Nedělní partie, poslední politické slovo týdne, začíná v neděli ve 21.40 na Primě.